Nečekaný závěr mělo čtvrteční přípravné utkání mezi hokejisty Šumperka a Přerova. Zubři v úterý po nezrovna pohledném zápase porazili Draky doma 2-1 po prodloužení. Venku jako by chtěli na soupeře vlétnout a po slepených gólech Matsuha a Tarnociho vedli v 7. minutě 2-0. Po gólu Jakuba Svobody to v polovině zápasu bylo 3-1. Domácí ale dokázali srovnat. Utkání se však nedohrálo. Po souboji Drtila s Březinou totiž šumperský bek skončil na předovské střídačce a strhla se mela. Já jsem ten počátek neviděl, ale kluci říkali, že tam se natlačili jejich hráč na naši střídačku a začala tam mela, takže tam jeli všichni. Tak takové lehké extempore, ale já si myslím, že nic tak extrémního se nestalo a že bude všechno OK. Hromadná potyčka vyvrcholila předčasným ukončením zápasu a oba týmy se tak 6,5 minuty před koncem rozešly do kabin. Tohle krajské derby tak v nové sezóně Šance ligy, která startuje již 14. září, bude mít grády. Draci se poprvé se Zubry potkají doma 5. října.